Říkám větu a najednou mi v ní chybí slovo, které se vybaví až za chvíli. To je stářím, vysokým věkem. Poslyšte, a co vy si myslíte, že zůstanete věčně mladý? Nebo jak to s vámi bude? Vy nesestárnete, no tak budete mít smůlu, umřete jako mladý. Na stárnutí se člověku nemůže líbit nic. Každé stárnutí je škodlivé a špatné. Stáru vy otvíráte, svět vám naprosto neznámý, víte. A to je velká krása. Já vám řeknu. V Evropě se udála malá hrůza. Vypukl skutečný strach z takzvané šedé revoluce. Boj dvou generací, mladý starý, ale protože starých zase bude víc, tak je nelze pobít jen tak snadno. Co se stane, když se ty dvě generace doopravdy dostanou do sebe. To, co má být jako taky? To je, jak je ta fotografie, víš, jak jsme tam spolu. Ano. Na ty jsme tak, že potom koukáme takhle tímhle směrem, tak zkusíme si to, jestli to je trošku podobný tomu. No podobný to není, ale... No to jo. No to mládí uteče, když rukama tlesknete, protože krásný a zajímavý a prostě střídáte sem tam lásky, no, střídáte. Do těch 20 let jsem ten život strašně táhnul. Pak najednou od těch 20 do 30 to teda proletělo jako střela a potom už se to člověku teďka začíná tak jako ty roky různě plést, jak probíhal tady celý život. A teď mám pocit, že ten proud toho času je naprosto závratný. Já s tom mám někdy až jako opravdu pocit takový momentální závrat, jak se to od té jedné neděle k té druhé neděli, jak to přefičí. To je skutečně blesk, víte? Blesk. Ten celý váš život, že jo? A najednou to je... To si člověk neuvědomí. Před vámi je 10 let, je to hrůza. Třeba čekat na něco 10 let, to je hrůza. Ale zpět... To je skutečně blesk, který je. To uteče ten život a... No, snad je to normální tohle, no. Já mám o sobě vlastně většinou pocit, že jsem v takovém tom středním, mladým, středním, neutrálním věku a když dostanu nějaký signál zvenčí, že to tak není, tak se tomu podivím a zarazí mě to a nejsem s tím smířený. Je to třeba, když mě pustí v tramvaji sednout, což se mě párkrát stalo, tak jsem se cítil trapně a neuměl jsem se s tím úplně srovnat. A nebo když se někde zahlídnu, že tak mě překvapí, sice dávno vím, že nemám vlasy a že mám šedivý fousy, ale najednou, když se člověk vidí jako trochu zvenčí, tak ten dojem je, aha, takhle asi působím. No, ono stárnutí začíná velice brzo. Už po 40 letech najednou zjistíte, že
nevidíte tak dobře, neslyšíte tak dobře vyšší tóny, že ano? A hlavně zapomínáte i na příjmení svých známých. Najednou jste trapně překvapen, bože, jak on se jmenuje, jo? Asi mě nejvíc vadí to mentální stárnutí a spíš to čím jakoby hrozí. Že když teďka se mně stane, že hledám brejle a mám je přitom na nose, tak je to sice trapný, ale je to legrace. Když se mně tohle bude stávat nebo něco podobného s řadou dalších běžných každodenních činností, tak to už potom bude taková ta demence, co sice zvenčí, tak ještě vypadá docela legračně, ale co už je v ní člověku asi docela úzko. Když mi bylo 20, tak jsem nedohlédl konce a bylo mi všecko jedno, kolik toho ještě mám před sebou. Ale teď, že mi přes 80, vím, že toho už moc nebude a žiju tak rád a bylo by mi velice líto opustit tento svět. Víte, najviac upozorňá na to člověka nohy. A sice schody. Keď je zábradlie, tak to si neuvedomíte. Ale jakmile vás postavia potom pred schody a není zábradlia, tak ešte hor, ešte nejak. Ale dole už máte strach. Už požiadáte, je, prosím vás, spravte zábradlie, len takto dajte ruku, ja sa toho chytím a už je mi dobre. Takže schody sú také memento upozornia, no už to s tebou ide z kopca. Nemám cít rukou, tady ty prsty mám bez citu, nedokrevujou mi nohy, zlobí mě srdce. A tak to jde, jeden den dobře, druhý den špatně. Těch starých už je tolik, že nestačili by je ti mladí uživit, ale ti mladí zase nemají vůbec žádnou možnost uplatnit se tím způsobem, jak je třeba. Poměrně dost lidí nestárne zcela normálně. To znamená, že jim ten mozek stárne. Hlavní důvod k té cementóze je právě to zakřiknutí a zabřednutí do konvence. Podívejte se, ty lidi jsou utlumovaní do toho, aby nic nechtěli, aby byli hodní, aby jako byli spokojeni, dělají se pro ně výlety, já nevím co všechno. Ať jsou hodní a nezvedají hlavy. Bohužel tohle hodně přetrvává a to hlavně v té zakřiknuté generaci. A když už jednou do té konvence zabřednete, tak z ní už nevylezete. Já tam chci vnést to, aby měl starý člověk právo užívat svého mozku k něčemu jinému, nežli k tomu, že maří čas. Ty lidi dneska, když je jim 60, to jsou přece mladíci. A když jim je 70, tak jsou taky mladíci. A ženský ještě víc. Oni se vykašlou na to, aby je pozvali na výjížďku Prahou. Ale když já tomu rozumím, prosím vás, nechte mě do toho mluvit. To je docela jiná, jiné sebevědomí, to je moje sebevědomí. Jeden z důvodů, proč hledám stále něco nového, je, poněvadž vidím, že svými vědomostmi na mnohé věci nestačí. A kdo tohle nevidí, tak mu není pomoci. Já jsem postavená před úkoly, na které už nestačím, jo? Třeba něco někde ve vejšce udělat tadyhle záclony dávat, vidíte, v jakém jsou stavu. Nedokážu to už, protože já si tam narafičím židle a všechno a pak se bojím, že spadnu, víte. A takovýhle věc. A říkám si, kdybych spadla, co ta moje holka si se mnou počne. Já tady zůstanu ležet, ona mě najde za kolik dní, sepenělo už.
No, z toho divánu jsem tam sletěla. Tak jsem se prekobutla, že jsem tak a potom to, no aj koleno, aj to a potom tuto jsem na hlavu padla na ten cement. No, to bol, ten tresk bol velice, jsem si myslela, Ježiš Maria, to už aj mozek vytekl, no to bude konec teda. Vím, jednou provždy, když z těch schodů spadnu, že musím chodit po schodech, pokud možno z holy, když nevidím. Já vlastně se musím dívat tam na dveře, abych periferním zrakem trochu viděl tu televizi. Někdy se musím zeptat, jestli je to mužský nebo ženská. Lepě řečeno, teď bych tuhle paní bych rozeznal, že je to paní. Špatně slyším. Už se točí se mi hlava, musím dávat pozor, abych nepadla. A to se do dnešní doby nehodí. Stárnutí je normální proces, ale on se může zvrhnout patologicky. Pokud se patologicky nezvrhne, tak na tom není nic strašného. Člověk má i některé výhody. Má více zkušeností a je o něco trpělivější. Teďka to musím vytáhnout. Oj, nejde to. Ale není magazín tady. Podvedle. Ne, jiný magazín. Víte, co je magazín? Zásobník. Ten je tady. Tak buďte tak láska. Je to trochu zvláštní. Já vlastně vyučuju svoje vnuky a do určité míry vnuci vznášejí své dědy někdy líp než své rodiče. Vidíte určitě tady všichni tenhle trnový výběžek, který je není zcela symetrický, ale úplně symetrický. Pacienty jsou vzácní. Když se díváte na průměrný výměrný věk našich docentů a profesorů, je to stále katastrofa. Oni nepřipustí mladé lidi, když je jim přes 60, oni nejsou schopni už jinak myslet. Pozadí je, aby si ty dětkové drželi svá místa a ty mladí nepustili. Víš. To je hrozně pěkný, když toto říkáte vy ve svém vysokém věku. Ano. Mně se stávají trapné věci. Já s někým mluvím, který mu je přes 60 a říkám si, to je hotovej cement a pak si říkám, že jsem o 20 let starší a mi to trapný. Já jsem byl vždycky zvyklý s mladýma lidma jednat jako se sobě rovnejma a nebo sám se cítit na jejich úrovni. A v posledních letech si občas všimnu, že se ke mně dívají, že se na mě dívají s jakýmsi úctivým odstupem, což vadí v komunikaci, vadí v otevřenosti a není mě příjemný, že jsem vnímán jako starý pán, kterému se neodporuje. Onehdy jsem seděla tamhle chvíli na sluníčku a ta paní říkala, chtěla byste být zas mladá? A mě tak to vylítlo z úst a řekla jsem, ale teď mladá už jsem byla, to už znám, ale tohle to je každý den nový. Je to mizerně. Proč? Nejde mi to tak. Nejde mi to, jak jsem chtěla. Ještě musím jednou běhat. Dvakrát vždycky to musím zoběhnout. Dvakrát. To já když. Až na konec. Tak to dělám čtyřikrát, šestkrát. Až na konec? No jistě. No to jste teda kádr. Jo, to jsem kádr. Když žijete v baráku mezi 300 lidma a nemáte si s kým promluvit, pokud jednomu nebo nezaplatíte pití, tak jo,
Takže to je, ten život už nemá žádný smysl. Takže vy se cítíte úplně opuštěn a... Já jsem úplně. Úplně na dně. Já jsem měla ve všem smůlu. Jak v lásce, tak jsem zůstala na všechno sama. Takže vás zklamal život, dá se říct? Ano. Chtěla byste být znovu mladá? Ne. Proč? Protože bych si určitě ty období toho svého života nechtěla zopakovat. Něco bych si zopakovat nechtěla. A protože bez toho by to asi nešlo, tak asi ne. Bylo to hezký, vzpomínám jenom na ty hezký věci, na ty ošklivý nespomínám a nechtěla bych dvakrát žít. Ne. Ono to bylo vlastně tak únavný, tak namáhavý, to je pocit, který já taky cítím. Já bych se teda nechtěla vrátit. Znovu mladá? Mm-hmm. No tak, ale aby jsem měla ty zkušenosti v hlavě, co mám. Ale volen tak zas jíst, jak si nevědomá do toho. Takhle, každý máme tady své poslání. A nemůžeme chtít něco, co se nemá opakovat. Chtěla byste se znova narodit? Chtěla. Určitě chtěla. Já v to věřím. Povídejte. Chtěla a nechtěla bych zase být ničím jiným než muzikantem. No možná, že ano. Ze zvědavosti. Jako co, protože vím, že už se nedozvím, tak jenom tohle to, jaký to bude za 100 let. Já vlastně nevím. Já myslím, že ten, že ta touha po věčném životě není něco, je něco sice lidského, ale nepříliš kladného. Když si teď představíte, že vám je, já nevím, 25, 30, že se vám zkrátka vrátilo mládí, co vás první napadne? Láska. Tedy dokonce bych řekla, že dva, tři lidi, kterých bych chtěla, aby byli živí, i kdyby byli starí. Ale oni už nejsou. Ten život, to jsou jenom vzpomínky. No na mládí, na stáří a na všechno. A když večer nemůžu spát, tak to jde jako biograf. Vzpomínám, že už jako malý chlapec, tak asi, já nevím, 4-5 letý, jsem si našel takové místečko nejmilejší pod klavírem, na který hrála moje matka. A že jsem poslouchal třeba i hodiny, tu hudbu. Pro mě každodenní vrchol života byly ty hodiny pod klavírem, jak jsem poslouchal, jak hraje moje máma. Ráda bych vrátila ještě pobyt s maminkou. Já jsem moji matku nesmírně milovala. A bylo takový období, kdy ona byla taková báječná přítelkyně a já jsem jí vyprávěla o svých milostných avantýrách. Ona se tomu vždycky tak smála, víte. A říkala jsem, mami, já poznala jednoho báječného hocha. Ona vždycky říkala, ty jich ještě poznáš. Tak tadyhle je něco. Tady jsou nějaké tyhle obálce, nějaké fotky. Tolik věcí. Za svobodná svým muž, nebo už jsme nebyli svobodní.
jak mě se třese rukavice. Vzpomínám si na tuhle fotografii s babičkou a s tetou, ale že mě měli za kluka. Nevím proč, i když jsem měla vlásky. Každý rok mě babička nechala fotografovat. Když se podíváte na tu svoji tvář dětskou, poznáváte se? Já mám dojem, že se tak moc nezměnila v gruntu. Připadá mně, jak kdyby to byl nějaký vzdálený minulý život, takový jenom střípky. Třeba ty fotografie, kdy mě fotografovali asi o nějakých narozeninách. Ze všech stran a různě a s hračkama a jak se pitvořím a takhle. A říkali, a hlavně se tvář přirozeně, ale to asi neříkali. Možná ani. Vlastně to bylo takový první setkání s filmovým dokumentem nebo s fotografickým dokumentem. Necítil jsem se v tom dobře, úplně stejně jako teď. Dítě se narodí, nic neví o světě a začíná ten svět poznávat. Teď ho poznáváte moc let a najednou jste zase mimo a zjistíte, že jste nic nepoznal. Mě fotografoval tatínek a přitom, jak jsem hrála stupnice zrovna, to si pamatuju. No a cvičila jsem tenkrát až 6 až 8 hodin denně. Jsem byla blázen. Moji rodiče šli každý večer na procházku právě do těch luk a to byla taková nádhera, jak ty můry lítaly nad těma květy. To je takový z toho útlýho dětství nejkrásnější, co bych si řekla, kdybych mohla tam jít a zase by ta tráva tak opojně mě voněla jako tenkrát. To by bylo krásné. Tatínek můj, ten chodil 2 hodiny cesty pro knížku, aby nám v zimě, když se dralo peří, aby nám čet. A to jsme se jenom těšili vždycky na ten večer a říkali jsme, tatínek má novou knížku. Spoustu věcí zažíváme už společně, ale hlavně zažíváme společné vzpomínky. Ano. Na babičku, na dědečka, rodinné příběhy, které vlastně už nikdo mimo nás nezná, protože čím déle jsme na světě, tak vlastně ztrácíme lidi, kterým můžeme říct, pamatuješ? Prošla jsem skoro celým stoletím, že jo, od Rakousko-Uherska, že jo, ještě jsem chodila do kostela zpívat Zachovejná hospodine, jo, a první republika, ta byla krásná. No a prodělala jsem všechny možné převraty a dožila jsem se díky Bohu i převratu tohoto. Bože, těch 100 rokov byla to vlastně dlhá doba. Prežila jsem 2 války a teraz ta mezera mezi tím a slovenský štát a ten komunismus 40 rokov a teraz už je 11 rokov bez toho komunismu. No ale že se z toho všeckého dostaneme, tak se mi to zdálo, že to nemá tempo, naopak, že to má určitý svůj čas, kde se to musí odpíkat to zlo a že to má také vymezené určité věci, které musí dozrát, aby se to zase zlepšilo. Když my byli mladí, tak byl dobrý svět, víte. A teď, co je člověk starý, tak co na to může být dobrýho? Takže svět se mění podle toho, jak... Jak člověk stárne, víte. Teď už to není takový, jako bylo dříve. Už je to všechno změněný. Je svět horší? Je horší. Ale teď dříve jsme se nemuseli bát,
čerste a čerste klidně, kdežto dneska večer se musíte bát. Jako my starý lidi, Mikor, kam můžete odejít? Nedá se to tak srovnat. To vždycky, jak říkají, za našich mladých let byly ty charaktery jiný. Není to pravda. Říkali to rodiče, prarodiče, ale já myslím, že to svým způsobem pravda není. Samozřejmě ty projevy se mění. Sama si to před sebou musím promítnout, jestli je to stářím, anebo jestli to skutečně tak, to, co se děje kolem člověka, jak vypadají třeba mladí lidi dneska. A nebo se to, pak si říkám otázku, nezdá se mi to? Nebylo to tak, jako je to teď, že ta léta to jak si přeměnila? Já jsem si vždycky říkávala, já až se stárnu, nebudu taková baba, jako se vyskytujou, že to mládí tak nějak pohrdá jim, anebo že se vyvyšuje, nebo že jim přestane rozumět. Ne, já se budu vždycky snažit mládí rozumět, jít stále jako s dobou. Ovšem, to jsou jenom nesmyslné iluze, protože ty vaše životní zkušenosti vám nedopřejí, jak jít stále s dobou. Když jako ty mladí jsou jiný než my, že jo, tak mi to nevadí. Máš ten zákon přírody a tomu se musíme všichni přizpůsobit. Není to jenom otázka snad, že nepochopím někoho, komu je 20 let a v takových základních věcech já ho můžu pochopit, že se chce bavit, že se chce mít dobře a já nevím. Ale já vůbec nechápu ten způsob myšlení. A tam je nějaký takový předěl, které já si racionálně si to uvědomuju, ale citově já jsem někde jinde. To je ta doba, prostě je skutečně jiná. Dnes, tady ty lidi nebyli zvyklí se tak nějak víc starat. Všechno jsme měli, bych řekla, přikázané, všechno tak museli tohle a tohle udělat. A ty lidi jsme ani nenaučili se myslet jinak, bych řekla. Možná, že ta dnešní morálka, kterou třeba staří lidé odsuzují vesměs, že to možná je lepší. Že by to nebyly, řekněme, takový sňatky, kdy třeba se řekne, tak seš s ním v jiném stavu, tak si ho vezmeš. A oni jsou pak strašně nešťastní. No, oni mají víc temperamentu a myslím si, že my máme větší životní zkušenosti, jo, a víc uvažujeme, ale oni ne, oni hr, jo, chápete to, rovnýma nohama, jenže my starší už to tak neděláme. Dneska je všecko zařízené na výpovědi o tom, že jste mladý, krásný a já nevím, schopný a tak dále, takže to doléhá i na nás, pochopitelně. Ty moje vrásky jsou jistě víc vidět, než byly vidět vrásky mojí babičky. Jaký pak je rozdíl mezi krásnou ženou a ošklivou za 30 let? Teď to musí být na mý tváři znát, že já jsem prodělala moc nemoci, moc zkušenosti, lásek a takových, jo, no, lásek, no, i lásek. A co třeba loučení se sexuálním životem? No, to je blbý. To je blbý. Já vám říkám upřímně, jak věci jsou a ono to není v té oblasti
sexuální. Ono je to spíš hloupý, když se už nikomu nelíbíte. Na to jsem se nikdy neptala, ale muži se mě jako příliš pletli pod nohama. Takže všechny ty lásky, dobrý i špatný, no toho bylo dost. Tak jako člověk jako vystupuje, já nevím, z toho světa, toho milostního soupeření. A je teda jako čím dál jako dál, až přijde do jakéhosi klidového pásma, kde ty hormony už jsou teda klidní. Ale zvláštním způsobem se tím člověk stává zase svobodnější. Já jsem se ještě s tím svým zjevem, že, protože na to nemyslím celý den, ale jdu se ráno učesat a to už je trošičku jako nepříjemný, ale já si neberu brýle, takže to je dobrý a mám brýle na čtení, takže já se vidím trošku nepřesně, to je fajn, ale když se přihodí nějaká nepříjemnost a ta se přihodí každému, tak tam najednou cítím, že to tak nezvládnu jako před 20 lety. Sexuální život. No ten odešel, jak jsem zůstal sám, tak normálně odešel. Já nehledal nějak nový, ne. Já jsem rád, že to odešlo. Až to člověka udělá svobodným trošku, víte, neváže ho to, jo. Můj muž byl, řekl, tu z tuberkulózní rodiny a taky na tuhle nemoc zemřel. Takže, jak znáte, tuberáci jsou poměrně dost sexy, ale já jsem mu jednoho krásného neřekla, poslechni, je to nevhodný. Tyhle věci se už v tomto věku nedělají a já to nechci. No, ale teď už musím je nechávat trošku. Už to není ono. 78 a zaplať pámu, že jsem ještě takovejhle. Čilej. Ne, že by někdy se ještě v tom těle něco nepohnulo, ale abych tak řekla, vzhledem k mé nemoci o té věci ani by nešlo. Jinak musím říct, že do vysokého stáří se pořád někdo o mě ochomejtal, kdo byl ochoten si něco začít. Takže i toho jsem zažila dosyta a jako někdy i dost bezúzdně. No můj muž možná, že co já vím, jestli někde něco měl, no tak byl by býval, měl na to plný právo, protože já jsem opravdu to odmítala a dalo se mi to on starý, já stará, to tělo jako už nechutný a víte, a ne, mně se to nelíbilo už. No, to bylo těžké. Já jsem se rozešla se svým mužem a potkala jsem člověka, s kterým jsem si báječně rozuměla. Ale tak, jako prostě za celý život s nikým, jenže bohužel zemřel. A s ním končil i můj sexuální život. A to bylo v 56 letech. Takže od té doby kde nic, tu nic, no. Sama jsem, potěšení já nemám, kde se já podějem, Teďka už budu jenom doma. Ten sex s těmi lidmi, který jsem měla ráda, přestane. Ta samota je jako droga, víte? Člověk si na ní zvykne a dokonce začne unavovat příliš velký jako společenský styk. Co říct o samotě? Je nejhorší, když člověk neví, co sám se sebou dělat. To jste zažil? Když skutečně cítí sám a nemá žádný smysl ten den naplnit anebo něco, to je pak špatný. Teď se někdy i nutím, abych se sebrala a šla do města, abych věděla, co tam je. Protože kdybych to neudělala, tak tady budu úplně... Teď ta demence může nastat, že?
někdy prejde celý den, že ozaj s nikým nerozprávám, leda s Činákom. Čináku, ty toho vieš. Celé okolie už máš preskúmané u susedov. Hen to všetko vidíš. Vieš toho viac, jak ja. Nož tak, je to krátky rozhovor, lebo nedáva žiadne impulzy k ďalšiemu. Před 10 lety umřel můj muž. A já, protože mám psa a kočku, tak nevím prostě vlastně, co je samota. Leda, když někam odjedu a deponuju na 2 dny zvířata u nějakých svých přátel, tak když přijdu domů a otevřu ty dveře a nemám za dveřma vítací výbor, že? Protože jakmile přijdu domů, tak oni už sedějí, že? Tak okamžitě na mě padne hrozná samota, jako pustota. A tak okamžitě letím, ať je večer pozdě nebo ne, a už si je teda volám zpátky domů. Když má člověk zvíře, tak nikdy není sám. Člověk se s ním může mazlit, může si s ním povídat, může nadávat na svět a on tomu tak dobře rozumí. Můj manžel ještě než zemře, tak říká, nezůstávej sama. Těžko bys to snášel. Zemřeli rodiče, zemřeli prarodiče, ale to se nedá vůbec srovnat s tím, když vám zemře partner. Mluví se o smrti, se mluví celý život, ale když vás to potká, tak jste nepřipravený na to. Můj manžel byl jeden den přišel z nemocnice a druhý den ráno zemřel. Stáří se mu o sobě je normální. Ano. Ale ono ke stáří asi patří, že člověk někdy zůstane sám, že? Jenom, že si to nikdy neuvědomuje. Aha. A neví, jak je to těžký. K našemu stolu přivedli takovou holčinu, jo. A ona plakala, smutná byla. Tak mi jí bylo líto. Já už jsem takový dobrák, jo. Je to už rok, co manžel zemřel a jsem ráda, že jsem potkala tady Břetislava. Nevím, možná, že to někdo odsuzuje, ale člověk potřebuje někoho mít vedle sebe. Chodit jsme spolu začali na nový rok. A začali jsme spolu chodit tak intenzivně, že si toho sestry všimli a ta sestra staniční řekla, jestli bych si ji sem nevzal na pokoj. Já v té době tady byl sám. A tahle ta to zavinila. Ježiš, ne, to není pravda. Ta to zavinila, ta nás dala dohromady. My se vodíme vždycky za ruce, to není jenom půjva. Když jsem to poznala, že teda mám nějaký vztah k Břetislavovi, tak jsem z toho byla až vyděšená, co se to stalo. Prostě najednou mě záleží taky na někom jiným, dokonce, že se dá říct, že se máme rádi. V tomhle věku to připadá člověku takový nepatřičný. Já do dneška, když mám manželovy fotografie a i s Břetislavem o něm mluvíme, protože prostě já ho mám stále ráda. Je to možná nepochopitelný, ale mám ho ráda stále svého prvního manžela, tak jako jsem ho měla za jeho života. To víte, já jsem už člověk ostřílený, 3x rozvedený. A ona je bláznivá ženská. Tohle věděla a přesto jako souhlasila s tím, když jsem jí požádal o ruku. Jo, požádal jsem požádal tě. O ruku, ano. A že je to krásnější. Aspoň pro je mě, to, jo. Ten prožitek je skutečně takovej silnější mnohem. Je to hezky. A nelituju toho. Zatím. No, doufám, že už po čtvrtý se nebude rozvádět. Já jsem mu říkala, že už mu nedovolím žádný rozvod. A on říká, že už nebude mít čas. Pokud člověk má rodinu, děti a vnoučata, samota, to je to nejhorší, co může vůbec být. Víte, já mám ráda samotu. Mně to nevadí, lebo to triedím ty a člověk vlastně dozrává v té samotě. K čemu se vracím, že si tady o samotě, protože já musím furt mluvit, víte, abych nezapomněla. Recituju básně, já si pamatuju básně od
Jiří, no ten... Orten? Volker? Volkra umírajícího. A to se mi nelíbí, protože... Ale ono je to tak fascinující a tak strašně výstižný, jak on tam říká, že v rezavém potrubí těla čas hníje, jak pomíje, by rozložil srdce, nervy, oči a každý sval, jim z náruci chytal a miloval. Smrti se nebojím, smrt není zlá, ve smrti nejsem sám, umírání se bojím, kdy každý je opuštěn a já umírám. Já se dám opatrně, abych věděla, že je to tady. Tak a hrozně ráda vidím ten druhý břeh. Už bych chtěla pryč. Kam? Někam. Do éteru. Já jsem se čistá snad tady jednou svalila. Byla jsem tu sama, zjistila jsem, pro boha, tohle je smrt, hlavou dolů, proberu se a bouly na hlavě, tam se mi to stalo v kuchyňce a říkal mi, tohle to je jako smrt, ale to je krásná, jsem si řekla, už se nebojím, jenomže to byly keci, víte. Já sice jsem zdravý, ale nemůžete absolutně předvídat, co v tom stáří vás najednou překvapí. Já jsem doktor, tak já vím, co všechno dělá, ale já si s tím nelámu hlavu, poněvadž to je to nejhorší. Nejhorší je, když je doktor hypochondr, poněvadž jeho fantazie potom je nezměrná. Já jsem prožila tolik nemocí, které byly smrtelné. Už v 9 letech řekl pan doktor mamince, už s ní nebudeme nic dělat, ona si do rána umře. No a vidíte, já jsem dodnes tady. Pít už mi ani nechutná, kouřit nesmím, ale jednu si zapálím. A už vůbec nic a nikde nikdo odejdu. Pojedu do Plzně na můj hrob. Vemu si barbituráty, které si střádám, ty už jsou pročí, tak jsou těžce jedovatý. A pojistím se to zutím a chci je k mé hrobce do Plzně. Tam se lehnou. Sestra to tam všechno zaplatila, že se vás postarají a že mě a jí pochovají do hrobu. Nevím, kam se poděju. Posmrtný život. Nějak nevěřím, protože co tam, jednou mě spálejí, no tak co ze mě zbyde? Ta duše třeba nezbyde? Zbyde, no snad jo, jestli se s manželem shledám, kdo ví. Už 20 roků jsem sama bez něj. Takže nevím, co s tu nesmrtelnou dušu tam budeme dělat všecko. Ale je to nemožné, aby ten život lidský zhasl a už nebylo po něm nic. A ten duch, který je v nás a to oživuje a to všecko asi pamatá a to všecko by bylo jako nic. To mně nejde, tak to já věřím, že teda není smrti. No teď musím taky rovnou říci, že moje pravá ruka je víceméně nespůsobivá hraní za války. Mě v Buchwalde SSáci zlomili pravý palec, takže já můžu tady jenom tak trošku si s tím pohrávat a vzpomínat, jak by to mělo doopravdy znít. Ne, to nebylo dobře. Opravdu hrát kterýkoliv kousek od Johanna Sebastiana Bacha je skoro jako uvěřit
to, že všecko zlo lidské, které je mohutné, je vykoupeno několika krásnými takty. Ale to je možná trochu příliš optimistické, co jsem teď řekl. Něco je víc než my, co nepochopíme. Zatím. Stála jsem jako školačka pod tou kazatelnou a dívala se na oltář a říkala jsem, ale co je to ta věčnost? No věčnost, co je za ní? A já jsem si říkala, Ježišmarja, já snad se skácím, mně se z toho točí hlava. A to mě mohlo být tak 12 let. Věříte v Boha? Já to nemám jasné. Já nevím, já vám na to neodpovím. Není to jednoznačný. Pochybuju. Já nevím, on je to problém tohle, víte, tomu uvěřit. Uvěřit v Boha, kterého nemůžete pohmatat, nemůžete si ho přivinout k sobě. Je to otázka jenom víry, víte, a to je velmi těžké. Když mám astigmatismus, tak mám spoustu vidění, protože vidím věci na ulici, tamhle jsou dva lidi a pak přijdu, že jsou tam dva soupy. Já tam něco vidím a vidím ten strom, který tam vůbec není. No tak já chápu, že lidé, kteří ještě neznali brýle, museli mít velice často vidění, věrohodné vidění na vlastní oči. Jenomže já si nasadím brýle a vidím, že nevidím. Víte, dříve jsme věřili v Boha všichni. To nás tomu už od malinka vedli ty rodiče. Tak já věřím v Boha taky. Večer se pomodlím. A to jako se tak trochu uleví. Ta tíha z vás spadne. Já nechodím do kostela, nemodlím se, ale myslím si, že něco nás muselo stvořit. Říkat jenom, že to stvořila hmota, jo, a ten rozvoj hmoty, tomu tak úplně nevěřím. Věříte v Boha? Ovšem. Ano. Jak vypadá ta vaše víra? Tak to ne. To ne. Je jenom vnitřní pocit a prostě ta vůle věřit něčemu. To nemůžete nějakýho strejčka si představit, to ne. Bůh není to jediný věc, v co můžete věřit. Můžete věřit v dobro, v krásu, v charakter a podle toho se řídit. Kdybych byla možná, já nevím jistě, nábožensky vychovávaná, tak by všecká trápení, která mě potkala, že bych je snášela lépe. Myslím si to. Já nevím, ta víra je asi dar, ale já ji nemám. Ale nemám to vyjasněný. Nevím si představit, že někdo, kdo nemá tuto oporu, že musí se s tím zase má něco, nevím. Každý si musí najít nějaký ten idol, který mu skýtá radost, teda nějakou oporu. Tak pro mě je to ten můj pán a můj Bůh. That's all. Dodnes, jako když ráno vstanu a jdu si do koupelny, tak to je takový obřad úplně, že přitom zpívám tu šestou biblickou. Veliký Bože náš, zhledni z výšin svých, na věrné dítky své srdcí oddaných. Ve stáří je, víte, úplně taková volnost ve vašem myšlení i konání, pokud jste ještě schopen konat, jo. Prostě si děláte, co chcete. Tak já se třeba strašně raduju, že už nemusím se s nikým jako být o nějaký místo někde v nějakým podniku, že prostě nemusím ráno vstávat a chodit do práce, že můžu číst všechny ty knížky, na které jsem předtím neměla čas. Já jako
na to řeším, že jsem stará a já si říkám, co si myslím. A to jsem celý život nemohla, víte. V práci to nemůžete, protože se znemožnil, jo. Kde koho byste urazil a ve staří je vám to nějak jedno. A oni to i tolerujou, víte. Oni si říkají, ta baba už je stará. A já si opravdu říkám, co chci, víte. A to se mi zdá krásný a osvobozující takový pocit, protože ten celý život nemáte. Máte pocit, že jste zmoudřela stářím? Ale kdepak, ani dost málo. Spíš člověk dětinští, je mu všecko líto a všecko rozčilí a rozlobí. A že je to tak, paní Šeblová, víte? Myslím, že já nevím, necítím, že bych byla nějaká chytřejší. Ne. Ale když jste toho tolik zažila, není to k něčemu dobré? Ono se mi to zase vykouřilo z hlavy. Moudřejší jsme, to víte, když jsou to leta taky za tu dobu, co jsme prodělali. No, stáří je moudřejší než mládí, bych řekl já. No, nejdůležitější je, aby jsme nemali výčitky, že jsme mnohým lidem ublížovali. Lebo to na starost potom je lůto a už to nemůžete spravit. Možná, že bych změnila i vztah třeba v některém případě ke své rodině. Že bych možná v některém případě byla schovývavější. Že bych nežila prostě pod tím, takhle se to má dělat. Tohle vyžaduje dobrá pověst a podle toho se musíš řídit. Jsou běžné lidské věci, že člověk někdy byl taky k nesnešení, že jo. Třeba chtějí nechtějí někdy ublížil člověku, no. No. Ale to nebylo tak tragický. Všecko, co jsem udělala prostě podle mýho dnešního názoru špatně, to bych všechno udělala naprosto jinak. Ale jak a jestli by se mi to povedlo, to nevím. To nevím. No tak já si myslím, že moudrost stáří je v tom, že člověk ví, že nemá to, co jsem věděla tehdy, co neví úplně jistě, tak nemá nikdy říkat. A za druhý, nic nikomu nemít za zlé. To je druhá věc. I když vám někdo vysloveně něco udělá špatně, schválně, a nebo ze zjištnosti i to. Nezlobte se. Joj, tak taký to byl maličký stromek, co jsme dostali na Vsetíně od strýčka Kolandy. Taký asi 20 cm. No a tak tu jsme s mamičkou to sadili, vykopali jamku malou. A zasadili stromek, ještě jsme také dobré půdy dali, pritlačili. A mama hovorila tak, a v několik metrů okolo něho nesmí nič raz. On by potom zakrněl, on potřebuje rozlohu. To je bylo tak na té fotografii, co jsem tam. To bylo z té doby. Je mladší, jak já. No, 90 rokov, to mi bylo asi tak 10. No, len gratulujem k tej kráse a řeknu, strašně si ma prerostel. Ty jsi bol menší, já jsem bola väčší a teraz, kdeže já sa k tebe môžem rovnať? Já jsem malý zákrsek a ty si vysoký, nevím, koľko metrov mám, může, jestli má nejakých tých 50 metrů, nebo koľko, nevím. Už taký je to smrek.
každý je jiný. No ale čo vy s tú kameru všetko robíte? To som teda nevidela, že sa s ňou dá tak točiť a majstrovať dokola. Ja si tak hraju, ono z toho všechno nebude použiť. No jo, no ja však hrajete, ale vy ste jaksi dospel to, čo vlastne hľadáte. Tak musíte sa hrať, aby ste vyskúšal všetky ty cesty. Je to tak? Je to presne tak, áno. Áno. Človek, keď hľadá, tak všelijaký cestami chodí a potom si povie, ah, tuto už nepojdem, to není ničovo, to není k ničemu. Ligotala sa vezdička, aniel môj. Ale ja mám popeľavú, ligotala sa hviezdička, aniel môj. Ale ja mám popeľavú a tá trápi moju hlavu. Ligotala sa hviezdička, aniel môj. Bum.